Milí přátelé, nasloucháte rádi informacím, které lze z jemnohmotného světa získat pomocí channelingu? Pak by vaší pozornosti neměl uniknout poměrně nový YouTube kanál Hovory s Tamarinou. Do jeho tvorby se dokonce zapojují sami posluchači svými dotazy, na něž zmíněná jemnohmotná bytost odpovídá. Odpovědi to bývají velmi zajímavé a inspirativní. Komunikátorem je zde Jiří Lexa, jehož možná znáte z projektu Kvantová cesta, který se věnuje nejen channelingu, ale i kvantování a osobnímu či duchovnímu rozvoji. Jak takový rozhovor s jemnohmotnou bytostí probíhá? A jak se vlastně člověku přihodí, že s ním začne cosi komunikovat? Může se to poštěstit třeba i vám? To se dozvíte z následujícího záznamu, který vznikl speciálně pro náš YouTube kanál. Užijte si tento rozhovor, v němž zazní i zajímavé tipy, na co se v životě zaměřit a jak vnímat aktuální společenské dění. Předávám nyní slovo Jiřímu Lexovi a Tamarině. Ahoj Tamarino, máme dneska tu možnost udělat rozhovor spolu pro nové posluchače, takže pojďme trošičku říct něco o našem vztahu, jak vznikl, jak jsme se vlastně pustili do naší spolupráce. No tak je to už poměrně delší dobu, co jsem si tě vyhlédla, respektive co jsem začala vnímat tvoji vibraci a vlastně najednou jsme spolu začali komunikovat. Je to tak jednoduché? No počkej. Ano, protože to už jsme vysvětlili trošičku dopodrobna dřív, ale já bych právě chtěl říct lidem, jak jsme to provedli. Tak zkus to trošičku říct polopaticky, ať to pochopí i tady posluchači právě u tohoto videa. Dobře, tak já vnímala, že někdo začíná komunikovat s bytostmi, jako jsem já. Dobře, a teď mi řekni, jaká ty seš bytost. To je taky důležitý, aby zaznělo. Já žiju v jemnohmotném světě. Prošla jsem si již řadu zrození v lidském těle, ale protože už můj život na zemi skončil, už ta moje cesta mého dalšího vývoje skončila, tak jsem se ubírala další cestou a vlastně jdu tou cestou toho duchovního světa, toho jemnohmotného světa a v tomto okamžiku se nacházím vlastně pro vás všude. Ono to je velmi těžko vysvětlitelné vašimi slovy. No a my jsme na sebe narazili před určitou dobou a začali jsme spolu komunikovat. Ty jsi z toho byl nejprve trošičku nervózní, protože jsi neměl takovýto zážitek, ale po určité době jsi si na mne zvykl a začal si se mnou komunikovat víc a víc a začali jsme spolu točit videa, která mnoho lidí oslovila, která mnohým lidem přinesla něco nového, novou inspiraci, nové informace do života a začali jsme spolu takto spolupracovat. Stačí ti to? No, mně to stačí, ale já bych k tomu teda doplnil, že já jsem, tuším, že to bylo před 2,5 lety, jsem prostě channeloval, do té doby jsem se zaobíral právě channelingem a najednou mi do toho začal někdo kecat, najednou by tam začal někdo do toho vstupovat a já jsem si myslel, že jsem blázen, že najednou slyším něco, vnímám něco a ona to byla Tamarina a vysvětlila mi, že vlastně v tuto chvíli ona nemá jméno, že vlastně je i bezpohlavní bytost, ale protože žila v jedné z posledních inkarnací sice jako žena a byla to velmi krásná inkarnace, ale v poslední inkarnaci žila jako muž někde ve východní oblasti dnešního Ruska a jmenovala se Tamar, tak vlastně si říká Tamarina a vlastně mi tak oslovujeme. Nicméně jsme spolu natočili že řadu zajímavých rozhovorů, no a tak se vlastně naše vysílání, naše spolupráce začala odvíjet a myslím si, že to je docela zajímavé, jsme spolu v kontaktu každý den a já se třeba Tamariny teď mohu v tuhle chvíli zeptat, jakým způsobem ona mě předává informace, aby to bylo zase posluchačům jasný. Tak já je předávám Jiřímu
pouze vibračně, pouze na té úrovni vibrací. Ale vzhledem k tomu, že on je vnímá sice vibračně, ale jak by vám je předal, tak vlastně je převádí do svého hlasu, do svého mluvení a do vašeho jazyka a tím vlastně vzniká tato komunikace. Nicméně on to vnímá mnohem více, ale spoustu věcí, které mu třeba předám, tak nejdou vašimi slovy popsat. To znamená, takové ty určité pocitové záležitosti, ty vám nemůže zprostředkovat, ty vám nemůže předat a proto se snaží učit lidi číst z kvantového pole informace, aby si to byl schopen každý prožít sám a komunikovat se mnou můžou i další lidé a dnes už i komunikují, takže je důležité, aby každý toto nějakým způsobem zkoušel sám za sebe, protože potom ten rozhovor je mnohem pro každého hodnotnější, protože vnímá i tu pocitovou stránku toho rozhovoru. No vidíš, Tamarino, a to si myslím, že je informace poprvé, která zazněla takto v éteru o těch pocitech, ale je to pravda, že já kdykoliv s tebou komunikuji, tak vlastně jsem takovej sklidněný, je mi velmi dobře, musím říct, že se cítím u toho skvěle a hlavně je to najednou úplně jiný svět pro mě. Ano, já to vnímám a už jsme se spolu o tom mnohokrát bavili, protože ty najednou jdeš tam, kde je tvoje přirozené prostředí a tak to máte všichni, ale vy radši utíkáte do toho hmotného a myslíte si, jak to hmotné prostředí je pro vás přátelské. No a to je přesně ono. Ale Tamarino, pojď, dáme si otázku ještě aspoň jednu, kterou by si mohla zodpovědět teď posluchačům. Můžeš nám vysvětlit, co se dnes děje, proč je dnes svět tak uspěchaný, proč jsou lidé tak nervózní, proč jsou ve stresu, proč se vlastně trápí kvůli něčemu. Můžeš nám to vysvětlit? Je to tím, že obrovsky narostly vibrace v tomto období za posledních možná vašich 10, 15 let a vy jak spěcháte, jak jdete dopředu, protože si myslíte, že tím spěchem něco urychlíte, tak jste neustále roztržití, jste ve stresu, snažíte se něco stále stíhat. On se vám trošičku totiž změnil čas, respektive vaše vnímání času, takže máte pocit, že se všechno zkrátilo, ale ono to je stejné, jenom vaše vnímání času je urychlené, takže to, co jste vnímali například 24 hodin, to dnes vnímáte skoro za 12 těch původních hodin a to je velmi náročné pro vaši psychiku. Samozřejmě většina z vás si to vůbec neuvědomuje, ale proto dnes jsou lidé velmi často psychicky nemocní, proto jsou lidé velmi roztržití, velmi vystresovaní a vlastně bojují sami se sebou. A teď mi prozraď, jaká by byla pomůcka na to, aby se lidé začali zase nějakým způsobem vracet do toho původního nastavení. No, vy se nemůžete vrátit do toho původního nastavení, ale vy můžete toto své nastavení upravit tak, že vám to bude vyhovovat. To znamená, že nebudete ničemu přikládat takovou váhu jako tomu, abyste se cítili dobře. Budete jednoduše dbát na své příjemné pocity a budete se podle nich řídit. Takže jestliže vy máte pocit, že vaše pocity jsou naprosto v rovnováze, že se cítíte dobře, že je vám příjemně, no tak se tak chovejte, abyste se v tomto nastavení drželi pořád. Ale jestliže máte práci, kdy jste nervózní, která vás nebaví, kterou děláte jenom kvůli penězům, věřte tomu, že se vám to dříve či později zhroutí. Buď to skončí vaše práce, anebo skončíte vy. I to se může stát. Takže v tomto chvíli je velmi podstatné, abyste nějakým způsobem na sobě pracovali a abyste nějakým způsobem dělali tu svoji činnost na základě svých vlastních pocitů. Dobře, takže já ti moc děkuju v tuto chvíli a chceš něco lidem vzkázat? Já bych asi nevzkazovala nic takového rozsáhlého, ale snažte se být šťastní, cítíte se šťastně a uvidíte, že váš život bude šťastný a bude se ubírat tím správným směrem. Neberte si nic z toho, co vám dává vnější svět, to jsou pouze nějaké vize, nějaké
vaše vize, které můžete a nemusíte přijmout, ale pro vás jsou nejpodstatnější vaše vlastní pocity a vaše vlastní prožitky. A to vám nemůže nikdo nahradit. Takže na to se zaměřte. A jestliže budete pociťovat a prožívat realitu šťastně, pak bude šťastný celý váš život. No tak já děkuju. Tamarino, každopádně jsem velmi rád, že jsme se spolu takto mohli rozjet na takovýhle rozhovoru. Věřím tomu, že určitě k tobě další posluchači najdou cestu a rád bych samozřejmě pozval posluchače na kanál Hovory s Tamarinou na YouTube, který je vám přístupný a který vám poskytuje mnoho, možná, že dneska už i stovky videí, které vlastně jsme s Tamarinou pro vás připravili. Takže já si myslím, že toho bylo řečeno hodně a pokud máte i třeba nějaký dotaz na Tamarinu, tak se můžete podívat do klubu Hovory s Tamarinou, kde zodpovídá i vaše dotazy a věřím tomu, že když budete mít nějaký dotaz, takže dojde i na ten váš a dočkáte se odpovědi cestou videa. Takže přátelé, já děkuji, že jsme mohli s Tamarinou udělat tady tento rozhovor. Tamarino, tobě děkuji a možná zase někdy naslyšenou.